No to je může mít někdo nekli, víš co, furt, ale. Ne, to tak jako... Kámo, tady se prostě jmenuje cápek, který se jmenuje kámo Polica. Prostě kámo Police ve žlutých. Policajt. Police, vole. Policajt, kámo, to je polička. Polička, easy. Kámo, zase chápe. Šmaky nahoru, kámo. Kluce opět. Prostě spal, kámo. Do vojdu. Se bugne. No to je to samé srdlo. Ani vína, vole. Ne, kámo, ten kámo tě šedí, tam ti šedí. Já si nedíval, kámo, z vojdu, nebo jak jsem umřel, ty šedé, kámo. Co tam máš? Lejno. Teď jsou hodně pod tlakem, kluci. Ne, prostě. Ty pičo. Já ti dám takový... Já ten ping mu naru do prdele, vole. Protože já mu ten další hit nedám. Že říkám, že to mi dostala hop, kámo. Čum. Jak to ty? Já vím. Ne, ty jsi čurák, už ti zdechne matka. Já vím, že tam roztrla, no. Ale mě ještě jako křupalo dřív, ale jakože křupalo, jakože se neměl díru. Tady si. To jsem říkal, vole, protože prošel, že jo? On má jump boost a má iron match. Aha, to zabiješ. Dej si. Easy, kámo, to ten vůbec nenabírá, no. To bylo hodně easy. No jo. To je geniální. A vím, díky. No. Ty piče, to zase budu... Kámo, já se to sleduje, to zase budou takový šašci. Ti akové. To je pravda. No. Ne, nevím, proč mi to psal na mě. Dobře. Musíš prostě dement. Ale ten badlon je zase kurvený. Jo, no už tam. Ale strašně je to, no. Tam nemusíš chodit. Proč? Mají ti Aka vedle sebe někoho? Nevím. Žluté mám. Aha. Ne, ti tu líbí. Jdou na nás. Jsi doma? Jo, jsem doma, ale jdou na nás. Jop. Čo? Ty štrápnej tým vratko skurvená. Jelej, co na to dobrá? Málo. Ryan Gosling. Jdeš na něj. Bro. Easy, kámo. Kolik dáme her? Běž do prdele. Jo, Díky. smokčinka. Logan Paul. To ničím tě seru. Je to zabavím, Počkej. Sejdu ti. Já jsem málo už. No, škoda. No bych taky doufal, že by spadl. Ježišmarja. Logan Paul, docela jako do Logan Pauloval. Podle mě na nás Jeho Prime moc nevyhrál, tyjo, ale ono. Taková facka. Nic není. Ale Ty jsi to zní. když na nás jde zelený. Ne, jeden je na středu v pohodě. Zabiješ ho, ne? Ne, víš kam. Jak jsi to ty, že ne? Tady je ten zelený. Pojď sem, šedý efekt. Jo, já mám sekiru, já. Kde jsou? Co tam děláš? Ty bych měl třeba trepu, kámo? Stav si. To je nová boj. Sekirou, kámo, pojď krumpáčem, sekirou. Paráda. Easy.
Ne, on to rývnul. On disconnect. A protože ty tečka, kámo. To se bojím. No, ty se ani neozývej, no, nevím, mi to ten skurvený blok, jaký to ten blok na to prdele. On mi nadává. Dobře, vole, zaslouží se. A on Vanda, bacha na něho. Tak chybí díky za free posta, že? Já za to jete. Pojďte vzít věci. První diamant. On jde na nás, bacha. No já vím, proto zadám. Dělej! Pojď. Stav! Kam jsi pomalý? On má sharpness, dobré. Ale On 10 diamantů. Co mám koupit? Sharpness protection, kámo, pěkně si to vyjde. Nice! akorát ne. Tak to je nádhera. Vystavět k nám, kámo. Ale oni No nic, jdu pokračovat. Oni neví, že to budeme trollovat. Já jdu pokračovat v mojí akci, já seru. Tak bude jedno. Nebo byla všechno, co mi přijde pod ruku. Jo, mě se budu možná se. Ne, nezničit ty akva, protože mě to zase serou, kámo. Já jedu zničit akva, já seru. Dementy. A nebo ne, tady důkaz diamanty 2. Easy. Muzika, no. Názor. Šedí jsou na diamantech, ajajaj, kámo, ne. To se nesmí dělat tady toto. Dobrý, máme tam obsidian. Ne. Jo. Jako fakt, toto je pod názorem. Jsem do bedny, jak budu mít 9 diamantů, tak znám domů. Ne, bratru. Ne, proč? On to vzal? No to. Aha. Zabíhal, kámo, že máš je špatný, no. Vem diamanty tam. Tak se staníte. No tak to vůbec nebudeš brát diamanty. Moje. Běž pryč. Běž sbírat emeraldy. No hej, kamo, mám jako ti aqua, ty vole, já se jich bojím teďka reálně trošku. On zase ne na mě. To nejde? Ne. Kamo, radši běž na ty aqua. Ne, já jdu na modré, kámo. Tady oni někde staví. Kamo, ne, nech modré, vole. Modří, kámo, jsou nám úplně uprdele. A on myslí, že oni neví. Ale jak je to mobil, to strašná šikana, kámo. Či co? Jak on je na tom mobilu, tak to je hrozná šikana. Jo, teďka je po mně. Najdu do bavena, no. Ahoj. Si myslí, kámo. Kamo, jdeme zničit aqua. Si myslí ten modrý. Tak bude sem jde a zdrhá. Já se uprdala, já si jdu koupit víc obsidianu. Jdeme zničit aqua, pojď. Já mám 28 obsidianu. Modrý sem jde, kamo. Máš dostatek obsidianu? Ano. Počkej, kolik potřebuji? 1, 2, já se radši schovám ještě. 1, 2, 3, 4, Zastav to 5, ještě, 6, 7, 8, Zastav to pak. 9. Kamo, zastav to pak. Stejně, kámo, vypiju jumpu zadu na něj. Já se spadnu. On to zkouší, co dělá? Bude zběhrám. Zastav ten obsidian ještě. Mám bloky, já mám na to. Tak si koup nějak. Položím na... Já jo. Co ty zkoupu? Mám TNTčka. Piči. Já nemám. To nemáš. Já nemám krumpáč. Takže já nemůžu zničit. Nebudeš to Pojď ničit. pomoct. Kámo, dělej. Nebudeš to ničit, já to chci ještě položit. Je to slyšet. Jsi vrstvy?
Kámo, VTF se spadnul. Vážně si to, že spadl? Mhm. Kámo, co může mít do prdeli, co děláš furt? Jsem na cíl. Že to je pravda. Pěkně, to jsem zabil. To máš punch? Ne, to je power. Power? Já zabiju, vole, ještě. To- Já ještě zabiju, chápeš? Kam počkej, on by tam měl být nahoře. Kámo, kolik má HP, nevíš? 11, to není moc. Mám 5 HP. No píči. Tady není díra. Počkej. Čum. Já jsem taky fotky. Tak to byla pěkná, to se mi líbila. Jo, ještě žám. Počkej. Pojď, dělej, co děláš? Nesem. Zabije. Easy. Idiot, kámo. GG. Easy. Easy. Paráda.